Si necesitas reggaetón, dale. Sigue bailando, mami, no pare. Acércate a mi pantalón, dale. Je mi to líto, že ti to musím připomínat pořád, ale dneska na nás čeká jedna taková hra, která ti připomene to, že neumíš jezdit na kole. Ne, promiň, já se nenapojím. Budeš muset. To je jedno, že neumíš jezdit na kole, prostě tady v Robloxu si to aspoň užiješ. Jasný, aspoň něco, no. Hra se jmenuje Bike of Hell, což je v překladu pekelné kolo, nebo kolo z pekla, nebo pekelná kola, no a tak dál. Jasný, no, první, co tady na mě vyskočilo, tak hnedka nějaký bundle, ať si koupím. A já jsem tu, na kole. Sakra, ale mám zelený kolo. Můžu změnit barvu? Ne, ale můžu si vzít moped? Já chci jiný kolo. Já chci pekelný kolo, že se tak jmenuje. No to bude peklo před náma. Oh, wow, oh, wow, oh, už jsou tady všichni. Proč má polovina z nich moped? Kámo, to je nespravedlivý, sakra. Jeden, pojď. Tak jo, jedeme až na konec. To jsou dárky, ty bogo. Já myslím, že já myslím, že to můžu sbírat, ty dárky. No, tak tohle je prostě dráha pekelná a nesmíme umírat. Kámo, to zvládli, já jedu. Já tě vidím tě vepředu. Ty vole, předu je nějaký týpeček. Já jsem za tebou hnedka. Ty krásu, tak tohle rainbow. Cool. Hodně cool. Schválně, jestli to dokončíme nakonec. Vidíš nahoře ten metr, ne? Ty jsi spadl? Já taky! To dáme. Ještě nejsme sice ani v půlce, ale nevadí. Jasný, no, já zase spadl samozřejmě. No samozřejmě. Ne! Co? Co to bylo? Já nevím, co tu dělám. Cože? Tak sorry. Wow. Teď jsem se dostal dál, ani nevím jak. Ty krávo. Ne! Tak to promění. No dobrý, opět si jsem udělal. Ono je to takový satisfying, jak letíš. Právě, já se fakt užívám, jako až mám mráz po zádech. Já jsem nevyskočil, fakt si to taky užívám. Mě na tom baví to, že jak vyletíš, tak si to můžeš prostě nasměrovat krásně. Ty vole, počkat, co, to není konec ještě? Tady někdo s mopedem. Počkej. Ho, nějaký ten dropper tady je. Co? Co to je? Žiju? Snad? Jo, dobrý. Já už jsem myslel, že to je konec, a on to nebyl konec. Ne! Jsi teďka u toho dropru, ne? Jasný, no, spal jsem do díry. No to je účel. Jako jo, ale spal jsem do úplný díry. Jak do úplný díry? No že jsem umřel, zase! Ne, tady je polární medvěd! Já myslím, že Express. Polární Express, kež by tady byl. Bych nasedl. Hej, ha! Yes, mám to. Jsem na zádech polárního medvěda. To je? Kam letím? Uhuhu. Prosím! Já už si konec. Máme 2 minuty 45 sekund. Co dělám? Já normálně mačkám mezerník jen tak. Kámo, tady jsou lvy, teda ne lvy, ale ty ohnivý ringouše, že jo? Přes který skáčou lvy v cirkusu. Já myslím, že Harry Potter jezdí přes ty ringouše. Nevím, jestli Harry Potter jezdil. Ne! Ty jsi Harry Potter! Počkat, on se zrychlil čas dvakrát, musíme rychleji. Nemám to rád. Třikrát rychlej. Nemám to rád, čas se zrychlil ještě víc. Snaž se, aspoň ty to dokonči. Já jsem to, ty tady byl nějaký zvedák. No zvedák mi nepomohl. Promiň, ale jako... zvedák. Jako zvedák moc nefunguje. Mě pomohl. Už ti pomohl? Jo, já spadl do díry, kámo, už jsem u konce. Prosím, 20 sekund. Ty vole. Dobrý, nedám to. Prosím, skoč. Ty vole, jo, já jsem u konce. Mělo třeba kam milimetr, já už skákal do té finální roviny a ono to skončilo. To by mě naštvalo asi víc, no, takže jsem rád, že jsem umřel dál. Dělej, pojď, nový kolo, nová šance. Ty kram, tak to jo. Oh, mám to, dobrý. Tady je zase ta roura duhová. Myslíš, že se nám to podaří aspoň jednou dokončit? Jo, určitě, tohle je naše kolo. Já si nevěřím, já si budu věřit až třetí kolo. Ty kráso, tolik boostů tady. Ty jsi hodně přede mnou teďka. Jo, a hlavně je tam strašně crazy. No je to tady crazy. Až se mi tomu nechce věřit, ale že jsi přede mnou. Z tebe nakonec bude cyklista dobrý. Sice v Robloxu, ale nevadí. Co to je, jsem nějaký pomalej. Ty vole, jsem tě dohnal. Jo, tam je Zádrhel. Kde je Zádrhel? Tady, no dobrý, už jsem ho fixnul. Nevím, jaký Zádrhel tam byl, já jsem to dal na první pokus. Co to je? Hop. Co? Moje kolo je nějaký fejkový. Asi si ho složil. Ne, ono prostě mířilo dolů, nevím proč. Tohle se vypadá jak lyže. Jak se ti daří? Dobře, já furt šlapu týpkově na paty. Sakra, tam budou snowboardy. Snowboardy? Takže snowboardiáci. Je tady Mádl. Je tady Bacha Vojta Kotek. Ty krása.
Ne, růžovka. To je crazy jak kráva. No je to crazy, ale to je easy. To vypadá jak Robuxy. To je boží hra. Dobrý, skočil jsem za tebou. Jsem rád, že jsi řekl, to je boží hra a padal si dolů. Ale to strašně satisfying. Proč zpíváš? To je co tohle, to jsou lamy? No a buď lamy, anebo ovce jsem myslel, ale asi lamy. Ty máš dobrý hlas, ty ztrácíš asi hlas, ne? Totálně mrtvej prostě, ovce asi. To je ty rychlosti na kole. To jsou televize, tak to je to se Simpsonů. To je jejich bedna. To nedáme, zase se zrychlil čas dvakrát. Prosím! Minuta. Ty vole, dělej dírou. Dělej, Rydere. Já jedu po zadku, co to? Mám nervy. Moje kolo je prokletý. Prosím. Za chvilku konec. 30 sekund. Joj, dělej. Ty vole. Prosím. Já šlapu kámo jak o závod. Co to je? Ne! Já to nedám. Já taky ne. Kámo, 4 sekundy, já jsem normálně u konce a mám smůlu. Další pokus, pojď, teď si věřím, třetí pokus, teď to dáme. Teď to je náš rán tohlensto. Začíná mě bolet zápěstí trošku. Jak jsem tě předjel. Pak je divný, jsme vedle sebe. Dobrý, ty fakt umíráš, že jo? Já už ztrácím hlas toho, třeboko. Dobrý skoky. Díky. Já jsem taky biker, no. Počkej, nebyl film Bikeři? No byl, že s tím myšíkem. Chápu, no. Ne, neříkej to. Neříkej, že by myšík všechny pochcel. Myslíš, že v bikerech chcel? Určitě tam všichni pochcel, že tam všichni ty žurnalisty. Já bych ho pochcel, protože jsem spadl. Ne, to bych neudělal. Krásně to bouncnulo, kdybych skočil někomu na pupek. Vole, cože? Tak ty boosty tam, to bylo Eňo Ňuňo. Mhm, jasný, jo, no tady Eňo. Tady je velká kuželka. Je, to jsou židle tohle, to nejsou kuželky. Já padám. Ty jsi to prožil, jakože padáš. Já taky padám, ale teďka máme 4 minuty, to dáme. Ono hlavně záleží, jestli to někdo dokončí, že jo? Protože jakmile se někdo dostane do cíle, tak zrychlí ten čas a to my nechceme. Jasný. Co to je? Co to je? Proč jedu sem? Rychle, Sandokan. Dělej boost. Rychle. Prosím. Dávám to. Dávám si. Co to? Vyškrábal jsem se. Nevím jak. Leď, vlaštovko. Co? Už se to zrychlil čas dvakrát. Ne. No jo. Zastav ho. A jak asi? Promiň, tohle je těžký. To nedáš, ti přísahám normálně, že to nedáš. Jo, se stojí za koktal. Ne, fakt to nedáš. To je těžký jak kráva tady. Která si stoupla na váhu. Ne, dávám to. Mám to. To je můj rán, to je moje. Za všechny krávy tohle to zvládnu. 2 minuty. To máš. Jo, vidím cíl, možná. Pojď, boost. Dělej. Jo, je tady rouda finální. Vidím světlo na konci tunelu. Jsem tam. Mám to. Já jsem věděl, že třetí kolo bude moje. Možná naše, jestli si pospíšíš. Počkej, nemluv na mě. Budete mluvit, halo. 30 sekund, to nedáš. Já jsem škobrtl. Asi jsi slezl z kola a zakouzl. to nedáš. Kámo, už jsem byl zase u cíle, zase. Tak pojď rychle jedit, tohle kolo bude tvoje, ještě ty musíš vyhrát. A jestli nevyhraješ ty, tak aspoň já za tebe teďka. A vyhraju, ale. Jdu si proto. Kdybys nevyhrál, tak já ti daru tu výhru, kterou budu mít. Ty sople, jak ti vylítli z nosu. Prase. Zase jsem spadl. To jsou huby. Huba buba? Dal bych si ten pásek huba buba. Kolem kalhot. Pojď. Ještě. Sorry, zatloukl jsem hřebík. Proč lítáme do huby? Počkej. Nebudu. Prosím. Já už jsem spocenej. Proto dávám tričko. Komu dáváš tričko? Já tady mám boj. Boj? Tak koukej, kde jsem. Nevím, kde seš. No vepředu úplně. No, ty teďka můžeš vyhrát. No já se snažím. 3 minutky. Spadl jsem. A jo, mám to vypočítaný. Kam letím po druhé. Dobrý, už letím správně. Máš to? Počkej. Ty hodně se snažíš. To jsou spajky. Ne, já už to nedám, já už to vzdávám. A začalo tady sněžit, nechápu proč. Počkej, já už jsem u konce. No tak to dej, ne?
Snažím se. Já už to vzdávám. Já už jsem normálně vypěnil. Kašlu na to. Však to máš, ne? Nevím. Ne, že to máš, ale máš to. Počkej, jsem ve finální rovince. Tak jedu. Pojď. 16 sekund, 12. Světlo na konci tunelu. Máš? Jednoduchý. Hezky, takže já jsem vyhrál třetí hru a ty čtvrtou. To je hodně dobrý, dáme poslední hru. Jo. Wow! Bylo by super, kdybychom to zvládli dokončit teďka oba dva. Budu se snažit? Mhm, ty jsi spolkl slinu, ne? Budu se snažit. Ty královno. Mhm, dobrá královna. Tady hokejka. A puk! Jo. Kam skáču? Zase do huby. A já jdeme do huby. Jsem zklamaný z těch hub. Ty kráso. Jupi. Šlapu, šlapu, za tebou, podívej se. Ne, nebudu koukat vůbec, nebudu otáčet. Však tady jsi mohl krásně. A jo, no já jsem... Ale to jsi měl předtím, ne teď u konce. Ty vráno jedna. Dobrý. To musíme dát. Já se snažím, šlapu jako závod. Tady dávej jump, jo potom. Jo, dal jsem. Hop, skip, jump! Tady prostě svítivá trumpeta. Dobrý! Jasný. Dobrý! Můžu přestat lítat do té vrtule, prosím! Ne, nepade. Kámo, já na ní skočil. Já jsem na začátku, prostě na začátku. Nevím. Dobrý, jsem zpátky. Nesnáším tady tu, nesnáším to, to nedá se. Sorry, ale ta bílá vrtule, to je extrém. Já to přeskočil, ale na chvíli. Na chvíli, no. Jeď! Teď jsem to dal krásně, máme 2 minuty a 3x se zrychlil čas. Potřeboval bych nějakýho časového pána. Dal jsem to. Ty už to dokončil? No ne ještě, ale dal jsem jakoby tu vrtuli. Tak tu jsem dal dávno. Počkej, minuta. Jo, mám to, kámo, vidím to světlo na konci tunelu. Šlapu si pro výhru. Počkej. Nepočkám. Mám to. Já jsem spadl. Ne, já nemám šanci, já padám dlouho. Já jsem u konce. Ale nedal jsi to, promiň. Já nehraju v životě, nikdy nezapínám. Dobrý, jsem nejlepší.